Prvním dárkem pro návštěvníky Bílé věže v čase předvánočním je už spuštěný nový vánočně laděný interaktivní program. My jsme první adventní neděli spustili úplně nový prohlídkový vánoční program na Bílé věži. Na něm se návštěvníci například dozvědí, jak náročné je vytvořit figurky do betléma, jaké další tradice a zvyky se v Čechách dodržují a mnoho dalšího. Ty vánoční prohlídky jsou doplněné navíc ještě o interaktivní prvky jako hry, fotogalerie a videa. A návštěvníkům pro ten příjemnější výstup nahoru ještě jako podkres budou hrát koledy. Adventní a vánoční čas bude na Bílé věži zpestřen ještě dalšími akcemi. Tak z těch dalších akcí bych určitě zmínil termín 5. prosince, to jistě každý ví, že to je Mikuláš a ten k nám dorazí i na Bílou věž. Bude to tedy 5. prosince od 14 do 17 hodin. A dorazí samozřejmě i s andělem a čertem, takže pro děti mám takové doporučení, aby si připravili nějakou básničku, aby se čertovi zalíbili a on jim za to třeba dá i něco dobrého. A z těch dalších akcí můžu určitě zmínit termín 10. a 17. prosince, opět od 14 do 17 hodin, kdy se koná oblíbené muzicírování, to znamená, že lidé si můžou přímo u zvonu Augustín přijít zaspívat koledy a na flétnu je doprovodí Tereza Doležalová a na kytaru Antonín Pevala. No a to už se termínově blížím k Ježíškovi a ke Štědrému dni, že když se řekne Ježíšek, tak se rozáří oči každého malého i velkého dítěte, takže žádné dítě nemůžeme ochudit o oblíbené putování za Ježíškem, které se koná 11. a 18. prosince od 10 hodin. Je to putování s maňásky, kteří dětem představí vánoční příběh a na konci jim Ježíšek určitě nadělí i něco dobrého. Na toto putování je potřeba si samozřejmě udělat rezervaci v rezervačním systému hkpoint.cz. Podrobné informace o programech Hradecké kulturní a vzdělávací společnosti najdete v informačních centrech. Konkrétní informace k Bílé věži pak na webovém portálu www.bílávěž.cz.